standardní procedura. Párkrát za den se stýknem a zase oblíknem. Ale chtěla by to sprchu. Sprcha bude za chvilku, hele. Tamhle sprcha. Rádně. Užíváme si to. Ale trasa hezká, co? Trasa hezká, patří to k cestě tohle, no. Někdy je sluníčko, vedro, někdy je zima a lítají hromy blesky. Potřeba to brát pozitivně. Taky si občas zanadávám, ale to jenom, aby se trochu odventiloval a pak je to fajn. Nádhera. Tady to je jak namalovaný. Jo, poutníkovi stačí fakt málo k radosti po, já nevím, 13 kilometrech, když narazí konečně na nějaký město, kde by mělo být jídlo. Dneska je neděle, takže všechny obchody, nebo většina obchodů je zavřených, takže není moc možností si nakoupit a pro poutníka to bývá mnohdy docela problém. Třeba jako včera, že nechcete nosit asi jídlo na 2 dny dopředu. Těžký. Trošku jsme na to teda i pozapomněli. Trošku, no, tak člověk si občas nespomene. Super, jídlo jsme našli, docela mě překvapilo, jak je tady všechno otevřený. Teď si dáváme španělskou tortillu. Já jsem docela rád, že jsme našli to jídlo, protože kousek před městem už rodinka na mě koukala, tak jako, co by když tak ze mě odřízla, co by sjedla. Už byla tak hladová, takže mě to zachránilo možná kus mýho těla. Pre jenom já, haha. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Padá ti to? Ne. Žádný zbytečky. Nějakou takovouhle pláž jsme hledali v začátku cesty, kde by byl klid, bylo to daleko od všech domů a vesnic. Tamhle je lavička, krásná, široká pláž, spoustu trávy, kde by se dalo ležet. Jen škoda, my nevíme, jaký bude počasí úplně a jsme tady docela brzo, no. Na kempování v 11 hodin to ještě nebude. Mohli bychom tady zůstat, teoreticky. Ale nemáme nakoupen jídlo, nic taky, takže... Ale pláž je to hezká, no a asi jedna z posledních. Nevadí, budou jiný, na Nový Zelandu. O, tak jo, už se těším. Všude jsou nápisy měst a vzdálenost k ním. Poznaň, Lyon, Prado. Zajímavý. Dobrá, no, někdo si s tím dal práci docela. Wow. Ostrava. Ostrava. Možná všichni, kdo tady procházeli, byli z nějakého města, tady prostě nechali takovouhle cedulku s nápisem odkud jsou. Jakým směrem to je? Kolik kilometrů? Zajímavý.
Brno. Jak se blížíme k těm větrným elektrárnám, tak se zdají neuvěřitelně obrovský. Z dálky to vypadá jako taková malá vrtulka, ale takhle je to fakt obrovský. Ten zvuk, jak to sviští. Máme za sebou několik opravdu těžkých dnů. My jsme v podstatě každý den našlapili 25 až 30 km. Takový jsou vzdálenosti tady mezi městama a albergema. Nic mezi tím není v podstatě. Je to hodně kopcovitá krajina, takže nahoru dolů, nahoru dolů. Je to opravdu náročný a pak jsme si řekli, že dneska po asi 25 kilometrech, kdy bylo město, které je teď za náma, si uděláme delší den a půjdeme, dokáž nás to tak nějak bude bavit a dokáž nám bude svítit sluníčko a budeme mít náladu na to pokračovat dál. Je to sice náročný, ale zítra o to bude kratší den, protože další alberge bude třeba jenom 15 kilometrů a to je pohodička, že jo. Voda. Oceňuju, že tady všude po nějakých kilometrech je vždycky nějaká voda tekoucí. Ve většině případech pitá, že jsme tady v horách, tak většinou je to nějaký pramen. A je to super, my nabereme, že jsme měli dostatečné zásoby, jak na večer na vaření, tak na zítra. Stoupneme se napijem a trošku už koupneme. Voda je dobrá. Stoupáme stále výše a výše. Je to tady jak Krakonošově království. Mi to připomíná Krkonoše, tyhle ty kopce. Dneska bude nejlepší mňamka všech dob, protože po 35 kilometrech a dneska jsme toho opravdu moc nesnědli. Tahle ta polívka bude chutnat jak polská mana prostě. Už teď jsem jenom ochutnal a to je česnek, bageta. Spali jsme úplně na vrcholku, noci byla teda hrozná zima, ale ráno svítání. Byla paráda. Jsme zbalený a jdeme dolů na snídaní. Vypadáš hladově. Ten hamburger vypadá jako... Jsem se, že bude teda menší, ale to si zvládnu dneska. Máme to nějakých 100 km do Santiago, což říká z nějakých už jenom 5 dnů. Já si myslím, že před tím letím těma těma posledníma dnama se musíme trošku odpočinout tady v Lugu. Bude to fajn, bude to fajn. Moje nohy a celé tělo cítím, že je takový už trošku unavený. Přece jenom jsme pátý týden na cestě. Takže není se čemu divit, že jo. Tak máme tu Camino Frances. Možná to tak úplně nevypadá, ale je to plný lidí. Přede mnou, za mnou, všude. Pořádný kroupy. Možná s sebou máme aspoň ten strom. Stojíme u sloupku, který ukazuje 4,9 km. Za mnou už je vidět Santiago. To je kousek cesty ke katedrále, kde si konečně dopřejem zasloužený odpočinek po téměř 6 týdnech a více než 800 kilometrech. Jsme téměř tam. Tak hezký, ještě s tím pocitem, že jsme tam, kde jsme chtěli být. Tady prochází člověk a vidí ještě ty krásné stavby. Staletí starý. Super zážitek, super pocit. Sedíme tady před katedrálou a všem cíli, respektive v jednom z našem cílů. To je Santiago de Compostela, když se budeme vydávat dál až na samý konec světa. A je tady spoustu lidí, spoustu poutníků, kteří postupně přicházejí, odcházejí. My to tady tak pozorujeme a ta atmosféra, která tady panuje, je nepopsatelná. Žádný video, žádná fotka.
vám asi nemůže ukázat to, co se tady odehrává a to, jaký pocit z toho člověk má. Vidíte ty lidi, kteří se tady potkávají, kteří došli do svého cíle po několika desítkách, stovkách kilometrů a jsou šťastní a potkávají další lidi, s kterými se seznámili po cestě. A ty setkání jsou většinou plný úsměvů a je tady spousta radosti a spokojenosti. A tak to má být, no. Tohle to místo vám prostě nedokáže nikdo popsat, to si musíte zažít sami. Takže vydejte se taky na Camino a až přijdete sem, sedněte si na zem, užívejte si výhled na katedrálu a užívejte si ten pocit, že jste to dokázali, že jste tady a střebejte všechnu tu atmosféru, která tady okolo panuje. A nezapomeňte jít na mši, protože ta je taky nezapomenutelná. Rád, že jsme z toho hlučného města, plného lidí, konečně zase v lese a jdeme po cestě. A tyhle ty kroky jsou úplně jinačí než směrem do Santiago. Teď jdeme ven, zavoláme se od něj. Tak už mám takový jako blažený pocit, že to všechno je vlastně za náma. To, že jsme se dostali do Santiago. A teď už si jenom užíváme těch 90 km. Na konec světa. To je prostě taková pohoda. Člověk má takový jako klid, že to zvládnul, že to ve zdraví přežil a teď už v podstatě si jenom užívá tu zbývající část, která bude neméně hezká. Potkáme určitě spoustu dalších zajímavých lidí, ale je to prostě jinačí pocit. A líbí se mi ten pocit, není to špatný. Taková pohodička, nikam nespěcháme. Dneska jsem si řekl, kde budeme spát, tam budeme spát, kam dojdem, tam dojdem. Počasí, prší, neprší, už je mi to jedno. Jsou věci, které si člověk prostě musí zažít a které nejdou úplně vysvětlit, pokud člověk nemá tu zkušenost. Jo? A po 6 týdnech máme za sebou více jako 800 km a strašně moc zážitků. Po tom, co jsme šli a snažili se dojít do toho Santiago, tak tahle ta část je odpočinková. Prostě dovolená. Konečně. Konečně. Tady se stačí.